Tamhle stádo elků. Tyjo. Krásné dobré ráno, dneska je středa 28. srpna a už je to třetí den, co jsem se vrátil zpátky na trail z malého horského městečka Packwood, kam jsem dostopoval v neděli. A než jsem definitivně opustil divočinu Goat Rocks, tak mi příroda připravila ještě opravdu hrozné počasí. A byla strašná zima, foukal vítr a až na úplné výjimky jsem byl skoro celou dobu v mracích, než jsem se dostal do nižších poloh. Takže docela nic moc výhledy, ale když už nějaký byly, tak fakt stály za to. Stopování do Packwoodu taky nebylo úplně bezproblémové. Strávil jsem skoro 2 hodiny pod lyžařským střediskem White Pass. Než jsem někoho stopnul, zastavil mi chlap jménem Mike, který mě viděl, když přijížděl k benzínce a když od ní odjížděl, tak mě tam pořád ještě viděl stát, tak mě nakonec zastavil a do Packwoodu mě zavezl on. Jinak lidi tady jsou úplně zlatí, fakt, ale v Packwoodu to byl úplně jiný level. A teď jsem před obchodem a tady jsem potkal starou paní, která se jmenuje Cheryl, která mi normálně koupila jídlo, protože jsem jí řekl, že mám strašný hlad, že se nemůžu dočkat, až si tady něco koupím, tak ona šla a koupila mi kuře, fazole a smažený cibulový kroužky, takže to jdu sníst. A teď se tady stavili ještě jednou a dovezli mi ovoce. A před chvílí tady zastavila Mama G. Když jsem do sebe hládoval to jídlo, tak před obchod na parkoviště přijelo auto a nějaká paní na mě volala, jestli jsem PCT hiker, tak jsem řekl, že jo. A přišel jsem k ní a ona mi říkala, znáš Mama G? Říkám, Mama G, to mi něco říká, to je nějaký známý trail angel. A ona mi na to řekla, jo, to jsem já, dneska nikam nejdeš, budeš u mě. Takže nakonec se dneska zpátky na trail nevracím a zůstávám u ní doma, protože mě pozvala. Můžu se u ní usprchovat, vyperu si tam prádlo, má Wi-Fi, protože tady není žádný signál, takže naprosto úžasné. Miluju Packwood. Já tam u ní strávil noc a vlastně z neděle na pondělí s dalšími 3 hikery a v pondělí během dopoledne nás zavezla zpátky na trail a já jsem zase začal hajkovat. Já jsem se v průběhu úterka dostal do národního parku Mount Rainier, kterému dominuje hora Mount Rainier, která je pořád ještě zasněžená. A představte si, že jsem měl opět štěstí na Trail Magic a opět u toho stejného chlapa, jako už 2krát. A uvědomil jsem si, že jsem toho chlapa už někde viděl, ještě předtím, než jsem ho potkal u prvního Trail Magicu. A on mi řekl, že je to ten samý chlap, který mě přijímal v Hiker Heaven, což bylo ještě v poušti, v místě, kde se prostě o hikery úplně postarají od začátku do konce. A on tam vlastně dobrovolně pracoval a pomáhal těm, kteří Hiker Heaven provozují. Včera během podvečera jsem se dostal do vyhořelé části Washingtonu. Myslím, že to byl právě ten požár,
který tady řádil v roce 2017. No a docela jsem znervoznil, protože na obzoru se objevil docela takový šedočerný mrak kouře a i jsem to začal cítit, takže někde tady v okolí bude asi další lesní požár, ale pevně věřím, že se PCT vyhne a já budu moct projít celý trail až do konce, tak uvidíme. Teď jsem mluvil o tom, kolik je ve Washingtonu Trail Magicu a narazil jsem na další. Prostě to není možný. Takže se jdu najíst. Tak ten Trail Magic byl naprosto super. Pořádali ho lidi z centrály REI ze Seattlu, což je vlastně ten obchod nebo řetězec obchodů s outdoorovým vybavením a oblečením. Byl tam hromada jídla, takže jsem se klasicky pořádně nadlábl. Teď tady funím zpátky na trailu, mám dneska ještě ujít asi 25 mil a už je po 10, takže jsem opravdu zvědavý, kdy dneska dojdu do kempu. Každopádně stálo to fakt za to a navíc se mnou udělali rozhovor, kdy si mě natáčeli, fotili a ptali se mě na věci ohledně vlastně mojeho true hikeu na PCT, takže bych se měl objevit v nějakém magazínu nebo co. No jsem zvědavý, prej pošlou link, tak tam budu vypadat asi pěkně bídně, protože mě fotit po ránu to fakt nechceš. No a pak tam přišli ještě dva pánové, kteří dělali svůj Trail Magic, takže to byl dvojitý Trail Magic a si říkám, tyjo, že nás v tom Washingtonu tak strašně rozmazlo, aby jsme vůbec do té Kanady někdy došli. Dneska je nejteplejší den z týdne. Když jsem byl v Packwoodu, tak hlásili na středu 90 stupňů Fahrenheita slunečno. 90 stupňů Fahrenheita je asi 32 stupňů Celsia. A myslím, že tak kolem té 30 dneska je, takže se mi nejde úplně nejlíp. Navíc čím víc jsem na severu Washingtonu, tím víc je krajina kopcovitá, takže dneska je to fakt takový extrém, furt nahoru, dolů, už to začíná mít docela plný zuby. Jinak ten kouř, který jsem viděl včera večer, tak byl z požáru u Packwoodu, asi 10 km od PCT a údajně to je maličký požár. Takže jestli z maličkého požáru bylo tolik kouře, který vítr zaval až sem, docela daleko od Packwoodu, tak si nebudu představit, když tady fakt hoří kotel lesa, jak ta krajina musí vypadat. To musí být úplně, to podle mě nejde vůbec vidět. No a ty zvířata, které jsem viděl včera ráno, tak to byly elkové a konečně jsem měl signál, tak jsem si na Google přeložil, jak se řekne česky elk a měl by to být los. Takže tady žijí očividně losy, nebo losové a dokonce jsem viděl párek losů i s malým losátkem přímo v Packwoodu, dá se říct kousek od centra, takže jsou tady asi úplně všude, jako v Oregonu a v severní Kalifornii srnky. Dnešní den je vrcholem prokrastinace na trailu. Teď jsem objevil tady ty úžasné bodůvky a prostě já do toho kempu dneska snad ani nedojdu. Já už se pomalu blížím ke kempu, kde dneska budu spát. Ježišmarja, koukejte na to. Takový krasavec. A tady jsou další. Tady ten je ukázkový.
Škoda, že si vás nemůžu vzít, kluci. Jste krásný. No ale abych se vrátil k tématu. Teď se mi 2krát stalo, že prostě jdu po trailu a najednou tady zavál úplně brutální smrad, jak z nějakého pavilonu v zoo. Tak by mě zajímalo, co se tady kolem mě schovává. Vidím tady taky jako bobky plný borůvek, takže bych se nedivil, kdyby to byl medvěd, protože ty je prej žerou, nevím. A nebo ty losy, že by tady někde byly schovaný, ale ty většinou taky utečou, tak nevím, co to přesně je, ale docela mě to takhle na večer znervozňuje, protože jsem kousek od místa, kde budu stanovat.